Ahoj, vítám vás opět u naší zoo. Koukněte, jak nádherně svítí v noci a světělka budou to, co nás zajímá i dneska. My si totiž uděláme takovou vánoční zoo. Doufám, zkusíme to. Zkusím vytvořit výběh pro lední medvědy a to s vánoční tématikou. Bude teda tady v té části, jak můžete vidět, která je taková arktická, hnedka tady vedle našich kolegů tuleňů, tučňáků, kde mimochodem zrovna mi to před chvilkou hlásilo, že tady bude brzo nějaký tučňáček maminkovský a já nevím, který z nich to je. Dospěla nám lama. No krásný, já to pak stopnu hnedka, jak bude den, abychom na všechno pěkně viděli. Já už jsem si tady našla, je tady dokonce prostě pro Arktidu nádherný vánoční strom, úplně neskutečný. Tak doufám, že to všechno pěkně půjde. No nádherný, nádherně to tady zalilo to slunce, já fakt mega miluju grafiku tady té hry. Jasně, o zaměstnance bychom se měli trochu postarat, máme tady dokončený výzkum. Super, mývalové se budou mít úplně báječně. Evropský styl, severoafrický motiv, paráda. A teď jsem trochu zmatená, že tam nevidím ty nový traviny. A rozbitý automaty, jasně to naházím, jdu na to. Mechanik vyžádán, jasně. A já jsem vám chtěla moc poděkovat, protože jste mě upozornili na jednu věc. O, Kaloň, už se bude mít taky úplně líp. Upozornili jste mě na to, že já tady můžu dokonce zlepšovat kvalitu zaměstnanců, což je podle mě úplně fantastický. Oni pořád po nás něco chtějí, proč bychom nechtěli i my něco po nich? Jo. Tak, tady máme zaměstnance a tady, jo, si můžu takhle úplně krásně poklikat na ty hvězdičky. Tak moc děkuji za tohle doporučení, protože to je bomba samozřejmě, že jo. My rozhodně potřebujeme mít úplně nejkvalifikovanější. Já proč to ne na trojku, to ne, já to možná jakože pauznu dokonce. Nejkvalifikovanější zaměstnance vůbec. A pak jim v budoucnu budu moc přidat zase nějaký nový domečky a dám jim tam nějaký úplně super benefity, aby byly úplně mega spokojený. Tak, mám dojem, že jsem v tuhle chvíli vylepšila úplně všechny tady ty naše darebáky. Pak zároveň teda už mám dodatek traviny a pak mám pro vás připravenou i soutěž o tenhle ten balíček. Tak si určitě nenechte ujít i další díl Planet Zoo, kde se budeme věnovat právě tomuhle tomu balíčku. Doufám. Když máme takhle krásně, to je super, jsem to jako stopla dobře, to jsem moc ráda. Takže, když jsme tady v tom balíčku, jak můžeme okouknout tady ty naše brambůrky. Ty vogo, tam jich je docela hrozně moc, těch tučňáčků. No každopádně, dneska se nám o kousek rozrostou. A chtěla jsem se spíš teda podívat. No, hele, mají to v hrozném stavu. Pojď, jo, já ji nechci upravit, já bych ji chtěla opravit tu bariéru. To si myslím, že by fakt chtělo, že by se to zasloužilo. Tak hele, dáme tam, ať tam mechanik chodí klidně jakoby každý 3 měsíce, zkusíme to takhle o jedno jako zrychlit. Tohle je každý měsíc, tak to je dobrý ošetřovatel. Dobře. To by mohlo být v cajku, ať se tam o to pěkně jako postará. Evidentně tučňáci žádný problém nemají, jejich tam i jako počtem dost. Tady máme jenom prázdný výběh. Já jsem si říkala, že možná. Já teď si nejsem jistá, pro koho jsme ho dělali, jo, ale jako v každém případě, když mají tučňáci takhle obrovský výběh, tak lední medvědi musí mít větší, samozřejmě. Takže jdeme na to, jo. Nejprve se podíváme, jestli můžeme pořídit ještě nějakého krásného medvěda. Mrkneme do obchodu se zvířaty. To je moje úschovna, jasný, to je moje úschovna. Tak tohle je náš lední medvěd, který není bůh ví jak plodný, nebude žít bůh ví jak dlouho, ale má bílou srst, dík za info, a je docela velký. OK, a imunitu má dobrou, takže zase jako, to bude asi v cajku. Pak tady máme i polární lišky, ale obávám se, že to jako v jednom výběhu s mediodama nebudou, tak to můžem někdy jindy, jo. Ale chtěla jsem vědět, jestli to není ještě nějaký jako, a to byl pán, viď? To je madame. Nulia. Já to nedokážu vyslovit. Prosím vás, zkuste schválně vyslovit jméno tady té lední medvědice 3x rychle za sebou a napište mi do komentáře, jestli jste to dokázali, protože já si myslím, že to nejde. Ouje, ale 2 holky, to nevím teda, a tohle je malinká. Dobrá, je na čase podívat se do zoopedie, Lední medvědi, -20, -16, takže tam určitě budeme přidávat chladiče. Co se týče biomů, tak vodní, tundra, tajga.
Jasný. A máme tady požadavky na plochu fakt velký. Jako já tady vždycky vidím to číslo a říkám si, jo hele, vůbec netuším. Ale bude obrovský, prostě uděláme ho fakt velký. Naštěstí nemají žádný požadavky na lezení, což je fajn. Ani nemají tejdence. Ani nemají tendence líst přes to ohraničení, takže tam si můžeme trošku pohrát. Zároveň teda stupeň 4 je jasný, je to obrovská šelma, těžká, takže jako jo, tam by bylo jako blbý, kdyby nám utíkali medvědi. Požadavky na vodu tam jsou nějak jasně, to není problém, ale co dále? Ale, fakt by bylo blbý, kdyby tam byly dvě medvědice, protože maximální velikost skupiny jsou 2 a tady to vlastně v závorce ještě rozvádí, že vždycky to musí být prostě opačný pohlaví. On ten jeden tam teď bude spokojený. A já tady nevidím ten výzkum na tu trávu. Ale já se s tím poradím, já vždycky na to nakonec přijdu, takže to bude úplně v pohodě. Arktický motiv máme každopádně úplně celý vyzkoumaný, takže s méďama bychom mít problém neměli. Tak jo, hele, tady úplně se to na nás směje, hele, když to bude mít něco větší, než je tamhle ten výběh těch tučňáků, tak si myslím, že budu spoko, jo, jdeme na bariéra, takže stupeň 4. Hrubé sklo, to znamená, hrubé sklo, stupeň odolnosti 4. Ale to je hodně drsný, ale mrkneme, jak to vypadá, to by mohlo být úplně super čupr a to bychom konec konců mohli dát všude, kde máme sklo. A to není jako to je průhledný a ještě ke všemu je voděodolný. Takže to úplně pro naše méď úplně nejvíc. My tady taky uděláme, si myslím, by bylo hezký nějaký to náměstíčko. Takže já okoknu tam, jak my to máme. Jenom tady vám ještě můžu ukázat, že jsme odposledně to tady trošku poladili. Tady ještě přibyla takováhle hrůzu strašnost. Jo, krásný to je, že jo. Jakoby kdybychom měli ještě větší výběh, tady, a tady jsem mimochodem teda přidělala ještě, jsem se pokusila vytvořit jakýsi prostor pro lezení, jo, trošku nějaký detaily, jakože jsem tam přidala světla, informační tabule a tak dál, jo, abyste věděli, že jsem nezahálela, takže to uděláme takhle pěkně, to by mohlo být dobrý, hele, to vypadá parádně to sklo teda, ale... Tak jo, já myslím, že to bude perfektní. Tak si to dáme trochu zrychleně, co? No, malý to jakoby nevypadá, tak snad to bude v pohodě. Tak, tady dáme takhle dvířka. Paráda. No a už se můžeme vrhnout na to zkrášlování. Wow, to je větší, než jsem si myslela. Tohle je totiž úplně mega ultra hyper luxusní věc. Jmenuje se to... Já jsem zapomněla, že tady to nemá taky vtipný název jako Simíkách. Jmenuje se to Arktida přístřežek. OK. Nějak jsem čekala, že to bude mít prostě nějaký vznešený název, jako mrazivý přístřešek pro lední medvědy, nebo tak něco, ale ne, prostě je to jenom přístřešek. OK, to nevadí, každopádně jsme rádi, že ho tady budeme mít. Uka, no jakoby, jak to, že to tam jde dát? Protože se tam evidentně nevejde. Tak, trošku jsem zvětšila tamhle ten kousek a teď už by to mělo být v pohodě. Wow. Neskutečný, to bude fakt dobrý. Ano, samozřejmě, i lední medvědi potřebují tady pelíšky krásný, i molo, jasně, vodu taky dodáme. Teď sem dáme ale spoustu pelíšků, aby se tady cítil úplně nejbájovnějš. No, tam bude teploučko, méďo. Je vodní prostředí, tady budeš mít takhle, jo. Tak jo, vodu bych mohla dát tady takhle podél. Tady teda bude cesta, pochopitelně. Velké vám dám samozřejmě koryto na vodu. Tác na potravu. Vodní trubku. Paráda. A už tady mají i nějaký hračky, což je úplně parádní. No jasný, pneumatika, to je boží, ta tam musí být. Zároveň tohle z toho, aby tady baštili. A teď už bych se vrhla trochu na to zkrášlování a pak podle toho si závisní krmítko na strom. Tak, teď tu vodu. Já. Snad jsem to nepřehnala, jsem to dobrý. Když tak jim to hold trošku ještě zvětšíme, protože teď možná mají málo místa na chození. Formace útesu s vodopádem? Jo, takhle. Není to trochu divný? Bych to chtěla zkusit, jen si nejsem úplně jistá, jak to jako funguje. Přemýšlím, kam bych jim to zkusila dát, abych jako úplně neovlivnila ty návštěvníky. Tak když to dám sem takhle jako do
dopředu. Tak to třeba nebude vadit. Já to potřebuji vyzkoušet, jo, to je asi jasný teď. Padající sníh. To by tady jako mohl toho jako padat tady kolem sníh. To by mohlo být krásný. Což teda zároveň dám zcela určitě a rozhodně padající sníh tady bude všude. Tady musí teď úplně všude prostě padat sníh. Tak. To jsem na to zvědavá, jak to bude vypadat, a to teda vždycky všechno tak jako naházím. A pak prostě se jenom modlím, aby to vypadalo dobře. Ale tak když, tak to prostě odstraním, i když jsem tam teď naklikla už dobrých 20, tak se trošku bojím. Asi si mi to nebude chtít úplně odstraňovat. Jež, to je skvělý. Wow. A to můžeme zavěsit takhle sem. Co je ale daleko zajímavější je tohle, jo. To tam musíme prostě někam umístit. Ukaž, kde to bude úplně boží. Tady? Nejsem si jistá, uvidíme, jestli to bude takhle fajn. Ještě bych tam klidně dala jeden, který naopak dáme do vody. To bys nečlo. Tak sem já zatím někam hodím ten vánoční stromek, ať už ho tam máme. Podvodní krmítko, už jim se můžem hodit. Stromový sběrač. Nevím, co to je, ale dám vám to tam hoši, jo? Stejně tak teda i tuhle tu hračku vám sem takhle jako nahážu zatím, trošku random. To je škrabadlo tohle, cože? Škrabat se můžete zkusit tady. Teda oni mají hraček, to je fantastický. Nevím, čemu je dobrá ponorková boje, ale jednu vám tam dám. Teď vám tam můžu dát i to ochlazení teda. No jasně, takovejhle krásný blok zmrzlejch ryb vám prnu sem. To bych totiž chtěla vědět, jestli tam můžete jít. Jenom vám dám tady takhle třeba. Tak a než začneme dělat tyhle ty detaily, tak já bych tam toho medu chtěla poslat, ať ještě můžeme upravit terén, ať tam mají sníh nebo co by potřeba a ať prostě vidíme co a jak. Jo, je teda jasný, že to musíme přidat do pracovní oblasti klasicky. Krásně zkoumáme Šero, tak se k němu budeme moc v budoucnu zase vrátit. Tak tady je zase nějaký rozbitý automat drebáčský. Tak, odklikáme. Tučňák patagonský bude mít potomka. Yes, tak to je super. Medio! Čkej, ano, sem tě chcem. Tak jsem zvědavá, jak se mu tady bude líbit u nás. A co to sněžení? Už jsem to pustila, ne? Nebo ne? Je to puštěný a vůbec to nesněží, čověče. Jo, hele, už to trošku začíná. Nebo já nevím, jenom... Jo, to je jenom takový divný foukání, jo, to moc nefunguje. Je to vidět jenom z jednoho úhlu. Jo, každopádně tady máme spoustu takovýchhle fantastických věcí. Tohle to jsou světla. Ježiš, a tady jsou i takovýhle úplně nový. Ježiš, tady je blbostí. O můj bože, to bude krásný zase všecko. Je, tučňák už má potomka, tak já to sem hodem takhle prdnu a jdem se na něj podívat. Neběží nám sem ten týpek nadšenej, klasika. Ještě nevidím nikoho běžet, tak myslím, že může mrknout to tučňáčka. Kde pak je, malý tučňáčí miminko? Ježiš, tady máme dva potomky. Je. Ježiš, ty jsou dobrý. Takový bopelichánci. Hnědý vypadá jak kiwi se zobákem. Čau, kluci. Tak ty jsou legrační teda. Jo, tak malí tučňáci mě baví. Dostali vůbec najíst, pane bože? Mně přijde, že tam toho mají hodně. Hodně málo, že by se snědli. Hodná potrava, jo. Kde máme to medu? Mě nám ho tam nechtějí dát. Už mají jídlo kvality 3, tak myslím, že je to v pořádku. A co, nevadí vám, není vás tam jakoby hodně nebo něco? Jste spoko? Jsou úplně spoko. Ty se mají snad nejlíp. Ono se stmívá a medě nikde. Kde je ten? Halalala, už jde s medu. Konečně, dej nám našeho medu. Uka. Ahoj. Čau, zlato. Máme ledního medvěda, bože, jaké milu koukně, a ten zadek, to je prdílka k pomazlení. Tady koukám, že jsem to tam schovala úplně nešťastně. Tak medio, hele, máš tam teplo, jo, teď asi. A asi to chceš nějak lépe, co? Co vadí? Terén neodpovídá. No, jak to jsme mohli tušit, no, že jako ten terén bude trochu problém. Jo, ale to by vadí jenom vysoká tráva, kamaráde, ty jsi totiž jinak úplně spokojený, máš totiž mrtě vody. Ježiš, ty jsi krasavec.
vlastně krasavice, to paní Medvědová. Můžeme se teda podívat, teď už máme zase tmu, no to je nehoráznost, ale tak zase aspoň tam můžeme naházet ta světýlka, trošku lépe, než jak jsem sem dala tohle světýlko, jakoby. To totiž prostě asi nebudu moc dát sem. Tak, ale třeba sem? To je dobrý. A to svítí hele, koukejte na to, to svítí krásně samo o sobě. To nemá chybu. Je, i ten strom se nám tady rozsvítil. Ježiš, to je hezký, zvučím pěkný. Tak jo, a tu trávu vyřešíme a dáme tam ty světýlka až potom. Ať je Médě úplně spokojený. Takhle vemu nízkou trávu. Tak, Médě, jak je to teď? Ještě teplota, je ti horko. Počkej, to už by nemělo být ti horko. Teď máš moc nízký trávy, ty bys chtěl víc půdy, eventuálně sníh. Tak dáme víc půdy. Krásný, máme to všechno zelený, úplně to dokolo. Tak, Médě, a už ti i snižujeme teplotu, tak by to mělo být cajku. Nebo jo, to musím u všech takhle naklikat. Aha, to si nejsem jistá, že jsem vůbec nikdy dělala. A dobře, naklikám ti to u všech, pěkně -20, ať jsi tam úplně spokojený. Oh yeah, tady ten Médě má 99 spokojenost. A ještě by to chtělo kvalitu toho jídla a bude to 100%. Takže, oh můj bože, to je bomba. A ošetřovatel nemá přístup k bloku zmrzlých ryb. Aha, tak jo, to zní jako, já k němu taky nemám přístup, evidentně. Ne, dobrý. Jo, tak já ti ho prdnu sem na zem. A teď to teda pauzneme, doděláme nějaký ještě ty světýlka a prohlídneme si to finálně, jak se nám to teda povedlo. Wow. Jo, to si myslím, že by šlo. Tak tady bych si troufla takhle trochu ohraničit tu vodu. OK. Nebo že by to šlo až takhle jako do vody? No já nevím. No je to zajímavý rozhodně, takže proč ne? Ještě by to tam chtělo něco, ale nějaký... No ty speciální efekty, ty se mi teda moc neosvědčily, no. To mě mrzí, že foukání sněhu velké, jo. No tak zkusíme ještě tady nějaké velké foukání sněhu, tak nějak jako... random, jestli náhodou. Tak, tady to malíčko slíbený, anebo co to tady máš? Kulnu, aha, tak kulnu možná úplně ne, ale jo, jakoby, jo, to je dokonce svítící malíčko, čověče. Tady u toho našeho pokusu o vodopád, jo, ti ho zkusím dát. Co si to myslíš? No, jakoby nevím, jestli tě to natchneme, jo, ale tak zkusíme, jo, snaha je. Ledová freska, jo, takhle. Ježišmarja, s tím ještě neumím. To musím potom nějak vyzkoumat. Wow, skalnatý, tam jsou zajímavý věc. Vodní prostředí tučňáci, koukni, to vylepšíme tady tučňákům. Tak, to je teda paráda, koukni na to, co tady všechno je. V tom vodním, to je neskutečný. Tam teda mám ještě jako na co přicházet. Strážní věž, no bo tady u Médě asi ne. Tak, tady ještě ten pelech plovoucí pěšina. To tam dám takhle dvakrát. Tak. No, hochu, tak myslím si, že takhle na první dobrou, jo. Bez těch kytek a tohle, jsme to zvládli úplně parádně. Ale přece jenom já bych ti tam nějaký kytičky dala ráda. Takže mrknem na tu Arktidu. Ale Severní Amerika. Tak, tady. Nějaký takovýhle krásný šutřiska, ti se můžem totiž dát. Jako tady vidím velký potenciál ještě. Jo, tady se s tím dá jako hodně vyblbnout. Ježiši, já jsem se s ním prděla jak blázen. Já jsem ho dělala úplně kámen po kameni. A on je tady hotovej, koukej. Dobře, no tak tenhle můžem dát Médě. Tady budou mít Médě své iglu. Yes. A tady můžete mít Médě ještě Médě. Tady dám jednoho. Tak, co to je? Přírodní scenérie. Oh, a to je taková velká přírodní scenérie, to se nám tam ani jakoby nehodí úplně nikam. Co tady ten dáreček? No ten dáme taky sem, to je moc hezký. Tak a tady jsou takovýhle už kravinky spíš vánoční.
Wow. No paráda, tyjo, takhle rychle mi to nikdy nešlo. Tak, sem dáme takovýhle modrý světla, doufám, že budou dostačující. Hleme se, tady nám došel proud, no tak to jo, tak to se s tím budu muset ještě trošku povědat. Tak je krásně vidět, kde vám došlo světlo. Navíc mám dojem, že tohle světlo je teda úplně k ničemu, když se podíváte, jak málo to svítí. Ještě uděláme poslední věc, a to, že si tam přidáme aspoň jeden nějaký obchůdek, a já zkusím najít nějaký ideálně vánoční. Jo. Obchodní středisko, malý obchod a velká toaleta. Oh yeah! Ice cream, jasně. Klidně medvědu můžeme dát jedině zmrzlinu, to je jako jasný přece. Jen lehce posunu tady to světýlko. A máme tam i obchůdek, i záchod, i všechno a je to úplně boží. Už nám to zase všechno běží. Máme tady krásný nový výběh pro lední medvědy. Zkontrolujeme si naší medvědici, jestli je spoko. Já tam samozřejmě přidám ještě nějaký rostlinky, jako mohla bych to vylepšovat do nekonečna. Je, ty jsi nám tady vykákla teda. Jo, ty zrovna teď to jako děláš, nebo... co mě? 99% si teda mega ultra hyper spokouš. Jo, spokojně už. No ale už jde zkontrolovat, jde tady vysát ty bobany, tak to jsem ráda, že to takhle rychle funguje. Brzo ti vyzkoumáme i nějaký pořádný baštění a jinak teda myslím, že ty detaily se tady docela povedly, že je to docela pěkný, aktuálně to není přeplácený. Ještě se teda rychle mrkneme, jak to vypadá ve dne a teď se naposled ještě podíváme, jak to vypadá v noci. A to sněžení nám jak si vůbec teda nefunguje, to je jediný takový problém, který bych tam jako viděla. Ještě se můžeme podívat, jestli přece jenom tam přibyl do obchudku partner. Obchod se zvířaty. Ne, je tady akorát lachtan a lama. Tak to ne. Okej. Mně se tam podařilo dát i vlastně takovýhle vánoční osvětlení. To z toho jsem se ani nevšimla. Jak jinak, to jsme chytli naprosto fantastický, krásný den. Je větší tma než večer. Skoro, no dobře. Skoro. Ježiš, je nádherný. Já jako musím říct, že já strašně obdivuju a miluju lední medvědy. To je tak úžasný zvíře. Člověk by se s ním pomazlil a pohladil by ho nejradši. A přitom je to taková bestie, taková šelma neskutečná. Ježiš, nádherný. Cíky jasná. Já, a myslíte, že budeme mít medvíďata? Když musíme co nejdřív najít nějakýho parťáka pro ní. A vylezeš na to? Umíš to nebo? To víš, že to umíš, ty jsi holka, šikovna. A už máme konečně počasíčko. Ty jsi krasavice teda. Slyšeli jste o tom, že medvědi mají ve skutečnosti průhlednou srst? Já tomu moc jako nerozumím, jo, protože podle mě... Pod tím nejsou jako bílý nebo tak. Prý je to proto, že se nějak odráží to světlo v té srsti. Prostě, že pak vypadá jako, že je bílá. To mi schválně napište do komentáře, jestli jste o tom někdy slyšeli. A třeba mi to můžete i trochu víc vysvětlit. Koukni ty ťapky! Bych dostala jenom jeden facanec od něj. A bylo bych kaput. Ježišmarja, my vždycky musí koukat na ty zvířata, jak kaděj! Oni vždycky čekají na to, až bude hezky a teplo, aby se nám tam vykadili. Je to jenom dekorace, ty ani nemůžeš jít dovnitř, jo? Sakra, no to nevadí. Spinkat. No, je to pro jednoho médiu trochu velký, bych tak jako řekla. Ale sem tam, všimněte si, sem tam to tak trochu jako stříkne z toho. Musí vězdičky. Co holka, už jsi unavená, viď? Byl to náročný den. No, ještě ti to trochu pošulícháme, jako na to, že máš tak velký výběh, tak je to ještě takový docela prázdný, ještě to chce nějaký detaily trošku. Veď, to je krásná, jí miluju. A potřebovala bych jí na tý pondělí. Potřebovala bych jí na zadku.
Tak jo, moc doufám, že se vám líbilo, co jsme tady dneska spolu kutili. Budu ráda za vaše tipy, co tam ještě můžeme přidělat, protože rozhodně to působí jako dost prázdně a to jsme u toho strávili dost času. Tak mi to dejte vědět a doufám, že se vám videjko líbilo, budu ráda, když mě podpoříte lajkem. Nezapomeňte, že videjka vycházejí v pondělí a v pátek 16.00 a já se s vámi těším na viděnou u dalšího videa. Tak jo, moc děkuji za vaši pozornost a mějte se nádherně. Ahoj!